Jestli jste někdy dlouhou dobu čekali na balík, je to zjevně kvůli tomu, že se ze mě stal kurýr, dámy a pánové, sledujte, mám box. A kam ho mám donést? Pravděpodobně asi sem, tak ho sem dáme. Ou, a dostal jsem nějaký dvě energie. Výborně, a co teďkon? Jo, my tady budeme sbírat nějakou sílu, já mám jedna, aby jsme se dostali za tohle, potřebujeme 200 pade. OK, dobře, rozumím tomu, takže já se s dovolením vrátím zpátky. A tohle to můžu sebrat, až budu mít 200 síly. Jo, to zatím nemám, bohužel. A co je tohle? Tady asi můžu trénovat, kámo, WTF? Chceš trénovat víc? Jako docela bych rád. WTF? Za Robuxy? Tak to děkuji, to nechci. OK, hele. Hej, co to je? Jak to, že nemůžu trénovat? Jak to, že můj trénink trvá 0,2 sekundy? Vysvětlí mi to někdo? Jo, protože já tady musím mít energii, jasně. A to není jen tak. OK, tady na ten box potřebuji 5 síly a to já mám, takže výborně. Hej, a nemůžu si vzít i tady ten? Když je tam jedna, nemůžu, hele, můžu brát jenom jeden asi najednou. OK, hele, nevadí, dáme ho sem, parádička, dostali jsme za to nějakou sílu. Teda mám na mysli energii a nevím, od kdy dostáváte energii za to, že uděláte nějakou práci, kámo, WTF? Jako nějakou motivaci a dobrý pocit asi jo, ale energii, kámo, to jako nevím úplně. Nicméně, já tady odnesu ještě jednu tuhle krabici, máme 25 energie. No a já nabíhám tady trénovat. OK, kámo, sleduj ty kliky a máme 21 síly tentokrát. To je hodně v pohodě. Tady máme nějaký kolo štěstí. Zkusíme zatočit. Complete tutorial first. Vezmu tady ten box, tady kliknu. Jo, já můžu vzít víc těch krabic. Aha, OK. Hej, tak to je hodně fajn. Výborně. Už ale nemám sílu bohužel na další, tak to dáme sem a máme zase energii, bomba. Hele, ten tutoriál po mně chce, ať vezmu jeden box. OK, ten už mám. A co teď? Mám ti ho donést, kámo, tady máš. OK, já to odnesu sem, výborně. A dobrý, konečně, kámo, už to můžu vzít, tady týpeček mi poradí, ale já už vím celou dobu, co mám dělat, kámo. Super, nice, teď pojď trénovat. To vím, kámo, celou dobu, to mi nemusíš říkat, WTF? Kolik na to potřebuju, proč je tady tolik desetinejch, setinejch, tisíc, chápeš? Proč je tady tak dlouhý číslo, WTF? Hele, já jdu trénovat, kámo, OK? Gratuluji, máš novýho kamaráda, OK, děkuju velice moc. Dobrý, hele, teď můžeme zatočit kolem štěstí, OK, dáme spin, můžeme zatočit dvakrát a já jsem dostal nějaký energie, kámo, já mám 400 energie, hodně nice, OK, a druhý spin, kámo, co budeme mít v druhém spinu, znova energii, let's go, hele, jdeme trénovat, kámo, jdeme trénovat, hej, a my teďkon dostaneme těch 250 síly, ne? Možná teda, já se nejsem úplně jistý, každopádně, máme toho hodně, není to teda ani polovina toho, co potřebujeme, aby jsme se dostali tady na tu stranu druhou, ale to vůbec nevadí, hele, tady můžeme nějakýho peta, OK, za 20 energií, jasně, a prosím, ať je to nějaký dobrý pet, prosím, kočka, kámo, hele, nevadí, máme aspoň nějakýho peta, máme ho ekvipnutýho, nevím, co nám přidává, nicméně, máme 116 síly, to znamená, že si můžu vzít tady ten box, ten největší, ne, bohužel ten největší ne, ale můžeme vzít tady ten a můžeme vzít tři tady ty boxy, OK, hodně nice, ale proč nemůžu chodit, WTF, nevím, proč nemůžu chodit, teď už můžu chodit, OK, nevím, proč mi to nedovolilo chůzi. Možná teďkon mi to dovolí, nedovolí, kámo, WTF? OK, hele, musíme prostě trénovat, musíme být silnější, musíme být vykorbený, aby jsme mohli nosit víc krabic najednou. Ale sílu bych na to teoreticky mít měl, takže nevím, proč mi to nedovoluje brát. Já možná zkusím ještě tady ten box, OK, ten nejde. Nevadí, hele, dáme to sem, máme 500 energie a to pro nás znamená, že si tady můžeme koupit nějakou další věc. Hele, tohle je pravděpodobně o té energie, jasně. Tady máme nějaký boosty a ty stojí Robuxy, kámo, jak jinak. Oh, máme tady dokonce nějaký super pety. A víte co, já si zaplatím, že budu dostávat dvakrát víc síly, když budu trénovat. To se mi podle mě hodně vyplatí, takže kupuji. Děkuju. A můžu to použít rovnou. Výborně, mám to na půl hodiny. Tak, a rovnou bych koupil nějakého dalšího peta, hele. Koupíme prosím nějakého dobrýho, ať to není žádnej. Ah, je to kočka. A, ah, dobrý, nevadí. Nic proti kočkám, ale mohlo by to být něco jiného konečně. No, oh, ale jsou veselí, se tady skáčou v pohodě. OK, jdeme trénovat. Schválně, kolik nám to přidá síly. Máme 166 síly, to je dobrý. Já bych teďkon mohl vzít dvě tady ty krabice. Yes, kámo. Můžu vzít dvě a tři, můžu? Nemůžu. Jo, já to chápu, kámo. Já jsem neměl tolik energie, abych mohl vzít víc těch boxů. Já měl takový pocit, že právě jo. No jo, no, porty a matika. Tak vezmeme další dvě krabice, hele, už to jde úplně rychle, už to takzvaně sliští. Dobrý, máme 500 síly. Podle mě jsme neměli tolik teda energie. Podle mě jsme neměli tolik energie za celou dobu zatím. Tak paráda, výborně. Dáme tam další dvě krabice a přemýšlím nad dvouma věcma, že za tu energii koupím nějakýho tady toho zlatýho peta, protože tam ten pet nebo to vejce stálo 2500. A nebo všechno tu energii vynaložím na tady ten trénink, abych se mohl dostat na tady tu druhou stranu. A víte, co já pravděpodobně udělám? Já udělám spíš ten trénink, abych se dostal tady za to. OK, výborně, máme 500 síly navíc. Krásný číslo, kámo, 3333. 3 trojky, kámo, to je znamení. Dobrý, teda jdeme trénovat. Uvidíme, jestli nám to přidá 250 síly. Kámo, je to tam, je to tam. Takže jsem tu energii nevyplejtval všechnu. Nicméně já tady vezmu tři boxy, protože už můžu. Let's go! Dáme je sem a počkej, já vlastně můžu vzít i tady ten box. A dokonce dva,
jestli se nemýlím, yes, kámo. A ten nám bude přidávat kolik energie, hele, uvidíme, o, 1500, let's go. Co je tohleto collection, jo, tady mám ty pety, který můžu mít, takovej Pokédex. Dobrý den, vítejte v další stage. A tady můžu trénovat, tady budu podle mě dostávat víc té síly, ano, taky že jo. Výborně, já skončím s tréninkem, prosím, děkuji. Teď budu na trénink potřebovat minimálně 200 energie. A tady si nemůžu koupit nějakýho peta, můžu za 5000, dobře, to je hodně. OK, a co je tohle, hele, tentokrát nebudu přenášet krabice, ale věci? WTF, talíř? A jenom jeden můžu vzít? OK, kámo, nevím, v jakým to jsem světě, nebo na jaký planetě, že je tady gravitace jiná. Talíř tady váží tunu, nebo co? OK, budeme dělat jako, že se to neděje. Ale dostali jsme za to hodně té energie, to je dobrý. Já se ještě podívám, 1444 energie, kámo. Za jeden talíř, to tam na té minulý části, jsme dostávali za dvě krabice, za ty největší, takže je to asi dobrý, možná. Já to tady každopádně dám, ať mám co nejvíc té energie. A čím víc energie, vlastně znamená víc síly, protože za tu energii, právě tu sílu dostáváme za ty tréninky. Já mám teďkon 10 000 energie, to je dobrý, hele, já tady budu trénovat a vyskylím se úplně, na nejvíc ne, protože já nejdřív půjdu za těch 5 000 zaplatit jednoho peta. Prosím, ať je to ten dobrý, nějaký epický, prosím, ať to není obyčejný, kámo, ještě ten vošklivej. A ne, dobrý, je to hezký, nějaký zajída. OK, hele, za zbytek té energie budeme trénovat. Kámo, sleduj ty kliky. To jsem jako já, Irl. Výborně, máme 1000 síly, to je docela dost. Tady můžeme sebrat jednu tu lanternu. Paráda, jdeme jí vodníst. A kolik za to dostaneme energie? 6 litrů, kámo. OK, to je docela ranec. A kolik dostaneme, když vezmeme dva tady ty talíře? Podle mě dostaneme o něco míň, jestli se nemýlím. Počkej, jo, hele, dostali jsme míň. Už jsem se trochu zasekl. OK, výborně, vezmeme lanternu. Dáme jí sem a aby jsme se dostali na druhou stranu, potřebujeme 4000 síly. To znamená 4násobek toho, co máme teď, ale to bychom bez problému měli zvládnout a dosáhnout, protože 6000 energie za jednu tady tu lanternu je docela hodně. Tak výborně, máme 30000. Uvidíme, kolik za to teďkon dostaneme síly. Ale místo toho, abych trénoval, si koupím ještě jednoho peta, který mi určitě pomůže. A prosím, ať to není obyčejný. Prosím, je to obyčejný. Wow, skvělý. A víte co? Já budu hazardovat, kámo, gamble. Prosím, ať je tam dobrý pet. Yes, kámo. A už nebudu dál pokoušet svoje štěstí. Můžu tady vypnout automaticky ty nejlepší, já si úplně nejsem jistý, ale podle mě jo, hele, vezmu to takhle, takhle a takhle, paráda. Nevím, kolik teďko čeho budem dostávat, nicméně podívám se, jestli mi to přidá nějakou energii a přidá mi to energii, kámo, asi o 2 litry, co je hodně v pohodě. Já přenesu tady ještě jednu tu lanternu a uvidíme, kolik dostanu síly za úplně všechnu energii, kterou tady mám. A hrozně se mi líbí, jak tady jsou ty setinový čísla ukázaný takhle hloupě. Tak výborně, už nemám žádnou energii, ale máme 2500 síly. To znamená, můžu sebrat jeden tady ten šutr. A kolik dostanu za ten jeden šutr? Dostanu 16000 síly. OK. A když seberu tři tady ty lanterny, i když počkej, tři bohužel ne, tak to položím, vezmu jenom dvě. A kolik dostanu za tady ty dvě? Podle mě o něco míň. Počkej, teďko nevím, dostal jsem míň nebo víc? Nebo to bylo stejně? Já si nepamatuju, kolik jsem dostal za ten shooter totiž. A ne, kámo, já za tu latrínu teda, za tu lanternu, za ty dvě dostanu víc o něco. Asi o stovku, jestli se nemýlím, kámo, tak to je hodně nice. Nicméně, já mám, kámo, ranec té energie teďko, takže já to tady vytrénuju. A podle mě teďko všechna energie bude stačit na to, aby jsem se dostal tady za tu druhou stranu, to znamená, abych měl tady 4000 tý síly. Já jsem to měl dávat bez problému, kámo, a to bude právě, kámo, bylo to ale těsný, ne, dělej! A já jsem to chtěl ukončit dřív, aby jsem tady ještě měl 5000 energie a koupil si tady nějakýho peta, protože už jsem měl 4000 síly, to ale asi vlastně vůbec nevadí, protože já tady vezmu tři kameny s dovolením, dobře, tak jenom dva Dwayne The Rock Johnsony, a toho peta si koupím až tady. O, dostal jsem za to 32000 energie, hodně v pohodě. OK, kolik tady stojí pet? Co? Aha, dobře, já dostávám hodně energie, já jsem na to úplně zapomněl, jsem si to neuvědomil. Tak, každopádně, já nemám sílu na to, no tak to se budu muset vrátit zpátky, kámo, ale možná tady za trénink budu dostávat víc síly, to si nejsem jistý, hele, vyzkoušíme to. Potřebujeme tady minimálně 6,6 tisíc, jestli se nemýlím, nejsem si úplně jistý, kolik tam bylo teďkon, ale určitě to tak bylo na tom minulém. A momentálně teďkon mám 5 tisíc síly, tady potřebuju 11 tisíc, tady potřebuju těch 6,6. Za 5000 síly si podle mě můžu vzít tady tu kládu, jo, kámo, můžu, výborně. A dostanu za to aspoň takovejch 50000, možná i jest, kámo, 55000 energie. A tady si za to koupím toho peta za ty energie a doufám, že to bude nějaký epický. Prosím, ať je to. Oh, můj bože. No a tady podle mě vytrénuju na to, aby jsem měl sílu na to umíst golfový míček, který má sice velikost jako moje hlava, ale je to golfový míček. Takže nevím, proč by to mělo být tak těžký. Každopádně už tu sílu mám s dovolením. Prosím, jak to
To, že to nešlo ukončit, nevadí, hele, stejně tu energii dostanu hned zpátky. Výborně, kámo, 100 000 energie, jak nic. Tak, koupím tady dalšího peta, prosím, ať je to nějaký epický. A není to epický, ale co bude epický moment, je to, že dáš odběr na tady ten kanál.